Takže čus, dneska si ukážeme, jestli se v roce 2025 vyplatí Autoshop. Ukážeme si věci, co tu jsou, jaké mise můžete dělat a jak velká tu je garáž. Takže jdeme na to. Takže tady ta budova má vlastně 2 poschodí. Omluvte mě za občasné lagy, jo, nemám úplně nejlepší notebook. A tady jsou ty mise. První už jsem udělal, ta byla za 300 000, úplně lehoučka, jo. Zvládne to prakticky kdokoliv. A ostatní jsem ještě nedělal, ale z nich si třeba taky můžeme udělat video. Tady jsou auta, které se vám random ukážu na mapě. Vy je ukradnete, dovezete do doku a dostanete 25 000 nebo 30 000. Ale bacha, aby se vám toto zobrazilo a měli byste tady tu možnost, tak musíte udělat aspoň jednu tu misi. Teď se jdeme podívat na garáž. Jestli vás zajímá něco o tady tomhle autě, podívejte se na předchozí video o tomhle autě. Tento týden je free. Takže tohle je vlastně 10 místná garáž. Jestli chcete video, jak získat tady to Virtue zdarma, tak napište do komentářů. Rád o tom udělám video, nemám s tím problém. Následně tu máme auto, které máte upravit a následně ho poslat zákazníkovi. Takže my si ho teď jdeme upravit tak, jak chce ten zákazník a ukážu vám, jak to tam odvážím. Jdeme na to. Takže kliknete Ečko, tady máme servisnete, to je to úplně lehoučky. A teď to tu vlastně jenom ukážu, ale zrychlím to a dám tu nějakou muzičku. Jop, takže to mám hotové a když máte zaměstnance, tak máte na výběr, jestli to chcete dovést sami, anebo ten zaměstnanec. Ale ten zaměstnanec, jednou jsem to zkusil a prostě mi to auto trošičku poničil, takže jsem dostal tím pádem méně peněz. Takže nevím, jestli bych to úplně doporučil, stojí 300 000 a jako asi si to nekupujte jako toho zaměstnance, je to zbytečné za mě. Takže teď to jenom zrychlím a potom si ukážeme ceny a tak dále. Takže už jsem skoro tu. Omlouvám se teda za ty lagy, ale zkusím se to nějak vyřešit. Snad to půjde, uvidíme. A předáno. Jak to můžete vidět vpravo dole, tak i ten LS Card Meet se nám díky tomu vlastně jako vylepšuje ta reputace. No a teď si ukážeme ceny. Takže prostě klasika. Půjdeme na internet, dáme Money and Services, sjedeme tam vlastně, kde je Maze Bank napsané. Tak a máme to tu. V podstatě jsou tady různorodé ceny, jsou tu od 1 600 000 až do 1 900 000. Já mám ten nejdražší, ten bych vám i doporučil, ale pokud nemáte peníze, ale i přesto to chcete, tak vám doporučím ten, který se právě tady ukáže, ano, tady ten. Můžete si to random upravovat, ale to je asi jenom až na ty zaměstnance, tak to je jenom kosmetické a je to vlastně úplně k ničemu. Takže pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr a vidíme se u dalšího videa. Zatím čus.